Tak pane doktore, tak jsem váhal, jestli investovat do těch akcií nebo ne. Poněvadž to víte, to není jednoduché. Ty akcie můžou taky ztratit na hodnotě. No tak váhám a nevím. Jo, to je... No tak budete užívat léky dvakrát týdne a večer, tak no. A manželka vás to pomůže. Děkuju mnohokrát, děkuju. Prosím. Mám Upův syndrom, jsem postižen, furt řeším peníze a stovky žen. Mám vrásky od starostí a nepiju jen, když se postím, já jsem trochu žený posti. Doktore, poraď, co s tím syndromem? Mám zahradu a bazén za domem a dalších 1000 věcí, většinu z nich stejně nechci, jsem z toho movaný z deci. Tobě se to říká, ty máš chromozom strojený tam, kde já mám jen 2. Ne, nebojím se, jen mě leká, že nezvládnu si splnit všechno, co od sebe čekám. Neboj. Tobě se to mluví, a jenže já mám mít ženu 3 děti a všechny je živit. Neboj. Já si jen trochu hlavu lámu, jak vyhovím všem, bez všem bych měl. A co když zklamu, co když zklamu? A co když zklamu, co když zklamu? Mám Upův syndrom a přesto jsem down. Životem chodím jako smutný klaun. Jo, má hlava je doma, to jen duše je bezvědomá, já jsem trochu tený poma. Doktore, poraď, v čem je závada? Bojím se, jak před lidma vypadám. Celý život se honím, jen abych byl dál než oni, už jsem z toho čený poni. Neboj, tobě se to říká, ty máš chromozom strojený tam, kde já mám jen 2. Neboj. Ne, nebojím se, jen mě leká, že nezvládnu si splnit všechno, co od sebe čekám. Neboj. Tobě se to mluví, jenže já mám mít ženu 3 děti a všechny je živit. Neboj. Já si jen trochu hlavu lámu, jak vyhovím všem všem bych měl. A co když zklamu, co když zklamu? A co když zklamu, co když zklamu? A co když zklamu, co když zklamu? Taky Upův syndrom? Taky.